Dámy a pánové, jdeme nahánět lidi do Valmonda. Pivní dort, jdem. Dobrý večer, slyšník. Máte dneska narozeniny. Máte. Co že říkáte? Že nevíte? Vy ani nevíte, co jsi mluvit. Můj omluví, tak čo? Ten si prosím, prosím. To je dobré. Netoč to, ready for fun? Jak to je kamarád? Ne, to Mikeš. Kamarád Pasta. Kájo, ale to je skvělá soutěž, je to fakt jako ve vší počestnosti. Co to rozdáváš? Nevím, jestli budu. Když tam jdeš, tak určitě budeš. Stojí to za to, můžeš vyhrát tady těch 13 kousků Rafana. A to je více pivo, to není pivo, to ještě nám zbývá. It's time for Rafa. Všechno to sama vypiju a rozdělím se s tátou. Táta radost. Táta rád pije pivo a má rád pivo a prostě kalí pivo. Už jenom poslední věc. Pivní korunu. Tak jo, mějte se pán. Čau! Ne, tak čau, čau. Vystřihněte to, čau.